Tak co, má někdo nějaký dotazy ohledně té klasiky? Si nás někdo slyší vůbec. No Jo, jo, Nebo slyšíme. já bych možná využil této příležitosti, abych až teď přivítal všechny diváky našeho streamu. Sledujete stream z živého pražského klubu, který se koná každý čtvrtek od 19 hodin, takže adresu najdete Jako na webu poslouchají, že jo. škvorky.cz a poprosím Libora, jestli by to nemohl napsat do chatu. A potom takže pokud jste z Prahy nebo to do Prahy nemáte daleko, můžete přijít a potom se samozřejmě můžete připojovat i na naše online kluby, podobně jako právě teď. Budou se konat ve stejný čas jako živý pražský klub a budou tedy na Discordovém serveru Gomoku Club. Poprosím o odkaz, Libore, jestli můžeš ještě. Díky. Odkaz na Gomoku Club poprosit nemůžeš, ten mi tady server nepovolí, ale máte ho v kanálu Tréninky v popisku. A kromě toho teda taky zdravím a chci vyzvat všechny odvážlivce, kteří se nestydí promluvit, aby si teď řekli, co by je zajímalo a co chtějí probrat. Můžu? Nějaké zahájení, nebo jakože... K tomu zahájení mě by třeba zajímalo, jak vybírat barvu na soupeřovém swapu. Ano. Jak vybírat barvu? Vybírá barvu. U čeho? U swapu. U začátku. Někdo udělá swap, No. jako celkově jak dělat swapy a jak reagovat na soupeřův swap. Ano, přesně tak. Této otázce jsme se chtěli dostat. Otázka na Swap 2. Přeloženo pro ty, kdo znají odborné termíny. Člověk, který položí si kameny někam na desku, nebo si škorká se toho kolečko a křížek, tak má možnost buď si vybrat jednu z barev a může za ní hrát. No a pokud to nezná, což se kolikrát doporučuje, prostě většinou neznáte soupeř, už si něco připraví, jo, analyzovat dlouhý hodiny, tak je dobrý přidat prostě 2 symboly a hru tím pádem zneutralizovat. A bohužel mnoho lidí neví, jak zneutralizovat hru, prostě tam na random dají ty symboly, vůbec nepřemýšlí, co jim to vytváří, jestli nějaký dvojičky nebo nějaký útoky a prostě to tam prnou a hra tím pádem končí. Takže určitě je dobrý se zamyslet nad tím Swapem 2 a pokud máte čas, věnovat tomu nějakou dobu. To bych tomu mohl Swapu 2 využívat ho co nejvíc za mě. Bohužel na těch vlastních kolech prostě. Ano, na oblastních kolech to nejde, ale... Jak vybírat barvu, tak musíš se podívat na to, jaký má možnosti bílej a jaký má možnosti černý v tu danou pozici. Takže já když teď budu hrát bílým, tak jestli když zahruju nikam sem, jestli dokážu tím tahem vyvážit hru, anebo jestli má černý naopak natolik velkou převahu, že tu hru jako nevyrovná. Tím, že třeba tadyhleto náhodný zahájení je posazený takhle v rohu desky, tak jsem schopen přes bílý toho černýho v tom rohu zamknout. Jo, takže třeba tady v této pozici bych si vzal klidně i bílý, dal to třeba sem, nebo možná i sem, ale i tak je to jako dá se a můžu jako zdoufat, že toho černýho ubráním. S tím, že prostě budu předpokládat, že on bude hrát nějaký prostě útočný tahy, třeba sem, nebo klidně i sem. Jo? Nebo sem, to je jedno, prostě jakkoliv bude hrát, já když si budu chtít prostě něco napojit, tak soupeř mě tam nějakým způsobem zamkne. Třeba. Jo? A nebo prostě takhle různě. Ale když si vybírám barvu, tak musím vidět dopředu alespoň následující 3-4 tahy, jak se asi tak ta hra bude vyvíjet. Jo? Jestli teď třeba plánuju nějaký tah 7, tak vůbec nevyužívám ten materiál, ten potenciál, který v tom rohu mám,
a bílej mě prostě nějakým způsobem tady přejede, protože jsem si vlastně zabil ten roh a ten kámen jsem jakoby ztratil. V kterých případech se černý může dostat zpátky, ale pokud takhle zahraje, tak kolikrát se předpokládá, že zkouší něco. To už je prostě spíš jakoby ten boj o ten prostor. Jo. Takže prostě vidět tyhle ty věci. Pokud by tady to zahájení bylo posunutý tady, tak není debat o tom, že to je prostě černý, protože tady to bílej absolutně nemůže zabránit. Si před chvíli ukázali v podstatě klasika. No, tady to je třeba jako stížený tím, že ten bílej, ten černý je dál. A prostě to jsou pozice, z které už se jakoby bílej nedostane. Takže prostě velice důležité koukat, kde je ten open je umístěný, jestli je prostě umístěný u hrany, anebo jestli prostě na středu. A čím víc je u hrany, tak tím se dá prostě víc jakoby vymýšlet ty bílý tahy. Třeba tady v nějakém takovéhle pozici bych si klidně vzal prostě bílý a zkoušel jsem to prostě nějak jako ubránit, nebo prostě převzít to tempo v tom prostoru. Ano, hlavně je furt přemýšlet. Tím, že i ten bílej tady prostě má, že když jsme tohle to posunuli sem, tak už je to na zvážení, protože ty černý jsou zase relativně daleko, kdyby prostě bílej zahrál něco v tomhletom boku, jo, nebo takhle. Konec hry možná. No, to ještě není tak jistý, ale už si to vyžaduje daleko víc jako počítání. To je pravda, no. Jo, takže prostě ono to není úplně jako je to barevný, prostě dá se tam jako jasný hodně, ale tady prostě člověk jako se nabíhne, takže to je jako špatná ukázka. Jo, ale princip je, že dejte si bacha, i když ty černý budou prostě takhle dál od sebe, tak to, co třeba by fungovalo v rohu, tak v tom prostoru to nefunguje, protože ten bílý najednou má strašně moc prostoru, jo, a tady z toho už se jakoby černý nedostane. Ano, někteří hráči používají laciný triky a určitě se zamýšleli, že ne vždy je třeba dávat swap 2, řeknete si, já tohle neznám, že jo. Tak dáte swap 2, ale musíte si říct, můžu ty spojnice vůbec spojit, ten prostor, protože tohle je trojka, a pokud nejsem schopný vůbec to spojit dál na ten útok, tak je jasný, že volba padá na ty bílé. Je taky častá chyba, kterou vidím. Jo, to hráči někdy třeba posunou omylem to posunou. Co se mi taky třeba stane. Sice ne úplně takhle drasticky, ale takže určitě se zamyslet i nad tím, jestli ten černý opravdu tam něco má, nebo soupeř se snaží o nějaký laciný trik. No, takže v podstatě základem toho je představit si následující můj tah, tak soupeře můj a zase jeho. Jo? Prostě aspoň 4 tahy dopředu si prostě říct, kam byste asi tak hráli. Takže v této pozici já bych třeba hrál. Teď jde o to, co tady ten soupeř nechali moc daleko. Tady moc daleko, ok, tak blíž bude třeba takhle. Takže tady prostě vidíme jasnou spojnici tady a tady. Tady diagonál. Takže to jsou tady těch polí předpokládáme, že soupeř bude hrát nějaký svůj kámen. Jo, tady na těchto 6 polí. Ano, nebo 8. Pak to jde někdy protože tady to zrovna nefunguje, ale když si představím, že bude mít nějakou takovou spojnici, budu předpokládat, že on bude potřebovat ještě tenhle ten tah, aby si vytvořil nějakou dvojčku, aby mohl fungovat. A teď si musím říct, když on bude hrát tuhle trojku, tak já budu mít kámen tady, a když bude hrát tuhle trojku, tak já budu mít kámen tady. Jo. A teď konc. Budou mi ty kameny k něčemu? Využiju to nějakým způsobem? Následně pak on bude hrát tu trojku. Jo. A bude jí hrát buď sem, anebo jí bude hrát sem. A nebo ještě sem. Ale myslím, jako by to line. To znamená, že jakoby pro mě třeba jsou tahy, které já bych potom měl nějakým způsobem pořešit, tady tu obranu, anebo z druhé strany tuhle tu obranu. No? Takže když třeba plácnu, teď vlastně jakoby napadla spojnice, když já bych třeba zahrál následující, tak sem. Jo? Tak. Když si to představím, tak mám tady jakoby diagonálu a mám tady tu rovnoběžku. A když mě zahraje černý sem, tak já jsem schopen krejt tu trojku tímhletím aktivním tahem. Například. Jo? A zároveň třeba ten rozjezd
když bude hrát, tak já teď moc můžu zahrát. Napadá třeba tady to. Na tu trojku. Že aby se spojila. Těch možností asi víc. Jo, můžeme to zkusit zahrát třeba takhle, protože když to hodí sem, tak to jakoby... To se mi zdá jako skvělý tah, ale je tam zase hodně propočtů. Teď záleží, jak... To bych to chtěl takhle, okay. aby to nutilo toho černého útočit, protože teď když černý zahraje pasivně, tak prohraje pravděpodobně. Jo? Černý to musí rozjet. Takže černý to teď musí rozjet, tím jsme toho černého donutili ho to rozjet. Když teď zahraje tahy, které jsme předtím ukazovali, tak se nám tady něco vzniklo nám tady to, že vlastně on jakýmkoliv stylem se rozjede, buď sem, tak je bráněný mojí trojkou, anebo se rozjede na druhou stranu a je zase bráněný mojí trojkou. Jo? Jenom díky tomu tahu, který jsme zahráli, hnedka jako první. Jo? Takže teď ten černý vlastně nemá absolutně nic, co by mohl jako vidět. Jo? Takže vlastně jakoby tohle to nám vyhrává tu hru. A to je ještě jeden z mrtvých. A je to jenom díky tomu, že vlastně v této pozici si člověk představí, jak bude ta hra vypadat po nějakých 4-5 tazích a zjistí, že bude potřebovat obranu sem a bude potřebovat obranu sem a musí to tím kamenem spojit. Jo? Tak to je ten princip, jak vybírat tu baru. Takže si prostě řeknu, že teď v tomhle černý nemá žádnou šanci, když zahraju sem, tak to prostě zahraju. Pokud tam uvidím, že se z toho černý dostane, tak si vemu černý. Ale za předpokladu, že vím ten nejlepší bílej tah. To je právě ten problém. To je ten problém. Černý nezahraje kolikrát třeba ani sem, ale zahraje něco takového a teď tam, že si hrá sem. No tak teď zase budu hrát třeba něco jiného. Teď by to možná ještě furt fungovalo, to byl příklad, ale... Jo, teď třeba kdybych zahrál sem, tak černý mě bude kontrolovat tady a jsem zase namířený jak. Teď už by to nefungovalo. Právě, jo? Dělá to líměna. Ten problém je, těch možností je hodně a určitě. Tady v té pozici to mě napadlo. Zase to bude zrácem asi. Takový vojsečný. Moc v rohu ne. Možná ne, no. Se mi dá. Možná, že zahraju trojku. A tady už začíná ty velký... Když zahraje trojku, tak mě donutí bránit sem. Právě, no. A pak mě tady jen odblokuje tu moji trojku, zase tím tahem. A skončil jsem. Vypadá to, že tohle by se mi mohlo vypsít ještě. Teoreticky. Jo, ty tu trojku nezahraju. Ale někdy se vyplatí ta trojka zahrát a soupeře donutit nějakým úplně tahem na nic, který mu vlastně nic nevytváří. Protože teď tu trojku tam nemám a můžu se dostat teoreticky do problémů. Kde nám ty problémy vznikají. Vypadá to, že nikde. Ale kdyby tam ta trojka byla, tak teď už by to bylo pohodlný docela. Vypadá to, že ten donucovací tak... To je vlastně výraz. Furt to funguje. Pozor, furt to funguje. Ale záleží na pořadí, jo. Pokud by zahrál takhle, tak ano, teď, takže pozor na to, pokud budete takovýhle situaci, zamýšlejte se nad tím, že pořadí je hodně důležité. Takže dobře, tohle nefunguje. Dá se. A je takhle. Je úplně jedno. Je úplně jedno. To nemáš ani přesah. Ale na peškvorkách, pozor, na peškvorkách vlastně přesah platí, takže musíme počítat s tím, že... Ale to tady vůbec nehraje roli, takže... Jak vidíte, tak je to strašně komplexní. Na obě dvě strany, ať už bílej, černý, bílej. Strašně moc možností u těch schémátek. A co ty, Mikinko, hraješ občas schémátka? Spíš ne. Tak, zahrát nějakou hru.
Ano, pro ano. nějaký větší situace se vystanou v týře. To je jasný. Hru je to nejlepší. A proto to nevyzkoušet v praxi. Začínám. Swap 2. Jestli chceš. Já Swap 2 neumím. No, tak se to tady naučíš, hele, no. Prakticky, máme tady praktický exemplář. Tak jakým způsobem budeš postupovat, co? Swap 2. Základem je snažit se eliminovat ty možnosti, aspoň já to tak dělám. Nevytvářet zbytečně další šílenosti typu co takovýho. Když jsi byl na té lekci vlastně, že jo? Určitě jo, no. Pamatuješ si z toho něco? Nebo lekce, teoretická část. Praktický jsem se nedostal, takže dneska je praktická, no. Tak se ti napadá, kam bys to dal? Nedej bílý se dává. Jakým způsobem bys to vybalancoval? Co tě napadá za možnosti za bílýho? Chceš odstranit mu nějaký možnosti? To dává smysl. Pro začátek řekněme, že to nebylo tak špatný. Černým jsme zúžili ty možnosti. Ale co tady vidím za ty černý? Černý si dal někam do pytle, takže to pravda. Černý má tady, ale samozřejmě v reálu to není úplně nikdy jednoduchý. A bílý musí prokázat svoji možnost. Tímhletím černým tahem, aby ti ho tolik nehanil, tak tady nechal nějaké ještě propojky, tady. Ale ten bílej má tady dost možností a je dost u sebe. Ale myslím si, že jsem viděl už horší. Myslím si, že jsem viděl mnohem horší pozice. Důležitě je teď si uvědomit, že teď je na teu bílej. Ano, přesně tak. Právě se toho budu snažit využít. Tak vlastně k dobru. Ano, já bych si rozhodně vzal bílý. I když to táhne těm černým, řeknete si, dobře, mám tady jednu spojnici, druhou spojnici, třetí spojnici. A co tady má bílý, že jo? Má tady sice dvě, ale má ten tah navíc. A tohle můžete v jednom jediném tahu vrátit. Navíc černý jsou přesady. No. Peškorka samozřejmě to sice ne to, ale ono je to skoro jedno. Tady se dá zahrát, když na tím přemýšlím pozičníka. Něco v tomhle smyslu. Protože pokud černý se bude snažit tu situaci zvnějšku máme zachycenou, tady nic není. A pokud černý se bude snažit tady něco zkoušet, obávám se, že se dostane do velkých problémů. A černý vlastně nic nemá žádný napojení a bílý ovládá úplně tu hru ve středu, takže snažit se tlačit do toho středu, jak jen to jde. Ale kdybychom to posunuli, dali se to třeba sem, tak tady to už je úplně jiná situace. Tady už si myslím, tady bych si hodně rozmyslel, jestli si vzít bílý nebo černý. Každý tah je na zvážení, jakmile odstraníte jeden problém, druhý problém blitstane, snažíte se tady vytvářet ty logické napojení přes dvojičky a zároveň se snažíte soupeře odlákat od jeho základny. Že pokud budeme hrát dovolím tu hru, tak můžem. Jestli chceš. Beru si bílý. Jdu do útoku. Ano. Jdu do útoku. Ale jestli vůbec jdu do útoku, protože ta situace je úplně jiná než předchozí hře, kde bych mohl hrát úplně stejně, nejspíš, když na to koukám. Ale teď už tady máš mnohem víc možností. Tady máš propojky, tady máš. A teď se musí zamýšlet zase, jak říkal tady Peroxid, 2-3 tahy dopředu. Neříkat si zahraje tady a 2-3 možnosti ideálně. Zahraje určitě tady a já tady třeba sem, protože černý může zahrát několik tahů, třeba i sem. Takže snažit se mít ty možnosti dát i připraven. A co napadá Mitinku, to mě zajímá. Ne, více jako tohle. No. Zahrál se tady agresivně doprostřed několik důvodů. Chci tady ovládnout ten střed a nepovolit ti, aby si to tady jednoduše propojil. A ty mi můžeš možná udělat to sám. Na ty černý jsem nabízí několik možností.
Ta hra, nevím, jestli jsem si měl vzít ty bílý. Tak jsem vysral. Tak líbí tenhle. Tenhle? Tak je to zajímavé. To nebude vůbec jednoduché. Ty bílý. Tak dobře. Já jsem rád docela, mě se tam ptám mnohem lepší černej, ale není to vůbec růžový, no. Tady ta problémovaná dvojička bude i hned spojená, ale pokud jde zabráním, tak ztratím tady nějakou tu prostorovou převahu. Hra se začíná docela komplikovat. Voncoši, chceš spoiler od Gomokalku? Ne, nechci. podvod. Ale já si myslím, že já kolikrát preferuji prostor nad tou hrou v útoku, protože teď si musím představit, kam bude hrát černý. Má tady možnosti rozjezdu sem. Pokud budu hrát dolů, tady ten útok dole vypadá, že je zajištěn. Následně ale se rozvine černý sem. Já budu mít možnosti tady. A tady už mi vzniká dvojička, která by mi mohla na soupeřův útok udělat problémy, ale otázka je, jestli ta čtyřka Mendita dělá na další problémy, takže ještě vrátím se tak zpátky radši. Risknu to. A uvidíme, jestli Mikýka tady něco vymyslí, protože za ty černý se to zdá být docela nadějný tady dole. Ale mám to tak uvědomte, že pokud zahrajete ten, ano. Černý, bílej bude tady, tak se zahraje ta trojka, bílej bude tady, tak při trojce sem, do tohoto prostoru, bílej zahraje jednak svoji trojku a jednak tady bude mít náběh na VCF. 4x3. Takže v chvíli, kdy byl tenhle bílej tah pro černou smrtící. Pokud ovšem černej nezahraje tak, aby měl kupu. To znamená, aby měl náběh na VCF. To je problém. Takže ale já mám pocit, že to bude zabetonovaný, ale to už je vyšší dívčí. Zkuste se podívat a zkuste mi vymyslet v této pozici, který černý tah vytváří VCF. Ano, do budoucna. Po této obraně. To znamená, teď musím hrát, aby bílej nemohl bránit sem. Ano. Ten den jsme si ukázali, že funguje. Abych upřesnil divákům, tak VCF znamená výhra přes 4. Nevím, jestli jste to už říkali. Výhra přes 4. Jo, někde jsme to asi zmiňovali, ale no to řekněme, že by na tahu byl bílý, hrál by sem a černý, když zahraje sem, tak tady už je VCF, to znamená, že ta 4. Hrajou už jenom 4 až do své míry. Přesně tak. Takže něco takového vznikne i tady za ty černý. Podotýkám. Vypadá, že jsou i 2 možnosti v podstatě. Můžu říct jednu z těch možností? Bylo to vybrat to lepší. Prosím. Podle mě tam je ta možnost, jak jsou tam ty 2 bílí a nad tím černá, tak nad tím? Kde? Úplně nahoře, nad těma bílým. Tady? Tady? Nahoru. Jako směrem k tam, kde máte položený kameny. Tady ne. Ne. O 4 přes ty 2, když půjdete... Tady to je H8, tak řekni souřadnici. Já tam ty souřadnici, blíž k tomu boledu, tam, kde má teďka prst. Prstu? Tady někde, jo. Je víc k tobě? Ledo? Tak kam mám jet, doleva nebo doprava? Souřadnice. Po tebe teďka k tobě, dolů, jakoby. No, stop a doprava. A teď doprava. Peroxidova směru doprava. Tam, jo. Na tu poslední. Jo, tady, no. Tady? A co teď vzniká? Proč je zajímavý hrácem? Vikinka ví, že jo? Ale neprozraduj to. Nech divákům ještě čas se zamyslet na trojkama. Nemusí hraní trojek. Prozradím, že tady to není ten tah. Ano, moc pasivní. Nemůžete tady vytvářet bojičky. Musí vytvářet musíte hledat něco znamená aktivní.
po tom tahu musím hrát čtyřky. Musím umět hrát čtyřky. Tadyhle ten tah mi nevytváří jedinou trojici. Máme jedinou čtyřku a dál se nedostane další čtyřka úplně existuje. Môžem povedať? No určitě, no. Takže ako bol ten ťah, len od teba ďalej. Jak je tá... Dobre, daj prsko doprava. Doprava. A stopni sa teraz. Tam. Správně, to je To by malo fungovať. Protože přesně tak to funguje. Pokud já zahraju sem, tak černý hraje. Tak 4-4-4, áno. Konečně. 4. A máme jedličku 3x3. Bílej nebude zahrát tu svoji čtyřku. Super, tak. Ano. A to jen proto, že jsem si koukal jenom 3 tahy dopředu. No. Zároveň teda funguje i tohleto například. V této pozici to funguje úplně stejně. Když mě bude hrát teď z bílej sem, tak já hraju 4. Zároveň by fungovalo i tohleto. Člověče tam ten tak je 4. A teď jde o to z těch 3 variant, 1, 2, 3, vybrat tu nejlepší. Jo? Jak nabízeli asi nejlepší, když na to koukám. Takže když zahraju sem, tady tak kamkoliv teď bude bránit. Si sem, protože to je páři kritický tady dole. Když zahraju moc nahoře, bude tady ta trojka, takže si to tady nějak centrálně korektovat. No, bude to zajímavý, ale já si myslím, že no, to je konec hry. Myslíš, že to je konec hry? Co budeš říkat? No. Já tam teda ještě úplně konec nevidím. A když zahraješ tady, no počkej, hrám možná zprava se. Když budu hrát zleva, tak tam máš VCF. Prozradíme divákům, je tam VCF, takže hledáme VCF. Ano, proč sem nemůžeme hrát? Otázka zní, proč se nemůžeme hrát? Napadá to někoho? Když jsme si to řekli, hrajeme přes 4. Vyjdem někdo výhru. Pretože potom hráme tú trojku na druhú stranu, pretiahneme 4, keď to hráme ako teraz tú bielu, keď dáme, áno, ako áno, tak. Potom tú diagonálu, 4. Jakou tu hráme? Tu, áno. Potom obkročne tú, ktorá je tam, áno. Hezky. A teraz to je in one, áno. Vypadá to, že tady máme chytrýho slovenského řešitele. No áno, ja som bol dnes na oblastnom turnaji v Bratislave so Šulcami. Ano. No, prehrali sme s nimi 12-8. A postoupili ste teda, nebo ne? Áno, postúpili z 3. miesta, lebo sme na nich prišli do semifinále. Je takhle hezky, no. Hezky. No, ale ako, ja som hral 4-0 s Baníkom. Vyhral som, ale nahneval, tak povedal, že bude trénovať, tak uvidíme, jak to bude o 2 týždne. Jo. No, vypadá to, že tam možná nic ne. To není možné. A ještě jsme mohli za BB hrát vlastně sem, jestli se nepletu. By mu možná i pomohlo, ale dejme to ještě pryč. Protože 4 kolikrát, když se hrajou, tak způsobují jenom problémy. Máš pravdu. A kde? Jo, dobrý. Jsem slepej. Ano, takže 4 způsobují problémy. Ale otázka je, jestli tam černý vůbec něco má, protože vůbec něco má, protože pokud ne, tak bílý by mohl být zase na koni, teoreticky. A z takových situací se lze dostat hned, protože vidět tolik tam dopředu opravdu je hodně těžký. Tak přiznám, že tam nic není.
Ne, tak prosím. Tady to vypadá, že se tady něco hovoří. Dobře, takže Perok se zase zkouší VCT, výhra přes rozby, ne přes 4 asi. Můžu zahrát z té strany, máš tam něco. Pána víc. A že budu hrát tu 4 teď. Budu muset hrát teď. Pokud zahraju sem, zahraje 4 tady a následně tady to bude opět VCF se mi zdá. Ale dobře, zkusme to, řekněme, že bílý to nevidí a zahraje se. Prostě jsem dal návod, i když on už to asi vidí. Ale zdá se mi, že tam 3x3 Ne, tady to myslím, že jsou 4, 4, 4. Ne, jako černý, tady. Tu 4. Víš, jako černý jsem? No. Ne, pozor. Tady. Jo, takhle, jo, sorry. V pohodě. No právě. A tady přes tohle to vypadá, že vyhraje. To už je jasný, to už je vlženka. Bohužel je, no, ale... Tak řeknu, to je to takhle. Když nezahrál ten bílej tak. Pokud zahraješ třeba sem, tak ještě teoreticky mám naději. A s tou 4 si můžu ještě pomoct. No. A hru přesně hru možná. Přesně proto si musí černý napřed zahrát tu 4, i když vždycky říkáme, že 4 hrajeme až jako na poslední. To bych musel hrát už sem. Tady ne. Ale je to tady. Ano, tohle byla zrovna ta chvíle, kdy zahrát 4. Nebo třeba už nejde, no. Nezávislé 2 útoky, které nejdou nějak odbránit. To nedzeli. A bílý prohrává. Ale bílý se toho mohl vybarovat. Protože tu 4 mohl zahrát. Bílý se toho mohl vybarovat. Ale ta je kdy taky, no. Teď je otázka, že v tuhletu chvíli to teda zahrát, to ještě nemohl zahrát, to znamená, že si nemůžeš, já teda to musím zahrát. To vypadá, že to vyhraješ. Ještě tou 3, protože jsme si uvědomili úplně ve skutečnosti. Je to tak. A vypadá, že to vyhraješ úplně stejně. Teď to může vyhrát vlastně úplně stejně, protože tenhle ten kámen mě tady vůbec... No a ještě k tomu je to tady ještě k tomu je to tady úplně zabitý. Tady máš ještě tolik, já musím hrát dokonce z téhle strany, abych neprohrál hned. Ale to vlastně vychází úplně stejně. Vychází úplně, ale ještě z téhle strany je to ještě horší. Tak, něco. Máme. Názorně to předvedu. Ale musíme dál bacha, abychom se nedostali do nějaký stavky, kterou třeba teď, ano, jen jsem chtěl ukázat. Kdybyste si vyhrál sem, ale pozor, snažte se hrát, pokud tam opravdu vidíte tu výrok přes 4, klidně ji zahrajte. Jsem udělal tu botu, která se občas může spásit. Zahraje první tu 3 místo 4, když bílej bude bránit. Přesně tak. A celou pozici si zase pozor ještě, sorry. Ještě původu. Jo, sorry, tady si říkala další 4. To zase taky nevšim, ale stačí to na obranu. Takže bacha na to, nepovolovat nikdy v útoku. Když tam opravdu vidíte výhru přes 4, tak ty 4 hrajte. Teda doufám, že to nebylo nic dalšího. No, tady je to jasný. No. Tak jestli má někdo něco dotazit, co jsme nevysvětlili třeba při hře. Dáváme přednost hodně prostoru, že jo.
jsme si ukázali. A vypadalo, že to černý tady nakonec uhrál. Ocenil jsem situaci. Myslel jsem si, že ten tak nebude v pohodě stačit. Teda nemyslel, jsem ukázal, že by se to dalo hrát, ale stejně se můžeme pak dotát na to, jak to bylo podle nějakého programu, ale zdá se mi to docela v pohodě tohle. Pokud teda bílý to opravdu nezazdil, jako v mém případě. No, ten bílý jako dělat. On je ten tak. Ten už dává určitý naděje tomu bílý, když to není žádný zázrak. Tam mě napadá když vlastně tady stačí obyčejný beton, když na to koukám. Možná, že ta 4 zase si otázka je, jestli tam dostávají prostoru, tady už se dostáváme do strohu. Ten předchozí tah byl mnohem lepší. Asi jo. Tahání nám už škodilo, jak to bývá. Tahání zeťových většině protože případů. je pravda, že předtím jsme ten právě. Tak používali pro černý. No. Tenhle ten tak nebyl úplně dobrý. V většině případů to tahání, jak vidíte, způsobuje další problém. V této chvíli černý ztrácí tempo a nemá tam žádný LCF, který by mohl využít. Nestačí. Tam se nedostaneme. Je to málo. Bohužel. A to je to úskalí. No a tadyhle ten tak je taky úplně, tím si vlastně necháme zajet, že ztratíme veškeré jako souvislosti. Takže víceméně v této pozici tenhle ten byl jediný dobrý tah, který za něco stojí, protože to VCF se nějakým způsobem musí řešit. Teď bylo to prostě kde ho bránit a asi je tenhle ten tak jako nejlepší. No a to mě napadlo jako okamžitě, to je jako instinkt. Takže spojil dvojku, ten se taky dělá dvojčku, ale tam nechá otevřenou tu trojku. Zkusme znova tohle. Způsobil jsem nějaký problémy. Není to zase špatný. To opět nemůže hrát. No může. Bude to stejná situace. Pozor, ta dvojka je teď bráněná. 4 možná budu hrát. Ale pokud nebudu hrát tuhle 4, tak se dostaneme podle mě úplně do stejné situace, ve které jsme byli předtím před chvílí. No já vím. No tady. Počkej, ty jsi na tak. Takže to je výhra taky tak. Tady to vypadá, že ta obrana tady je opět ta 4ková výhra, takže tenhle ten tak to vypadá, že byl napitel, tak ten opravdu zajišťoval nějakým způsobem. Nejvíc komplikuje tu výhru. Pěkný. No, a to vzniklo jen úplně ze základní tady nějaký chyby, že bílé nechal rozjet. Pointa je v tom, že jako nemusíte jenom slepě tahat trojky, které se vám naskytnou, to znamená, že teď jsem zahrál 1 trojku, pak 2 trojku, a pak budu hrát prostě další trojku a nebudu o tom přemýšlet, protože potom na tom tahu není VCF, jo? Protože mi to nevychází. VCF tady není. Jo? To funguje jenom, když ten tah je tady. Jasný? Jo, takže spousta lidí by třeba hrálo buď trojku tady, či by konska prohrálo, anebo by hrálo na druhou stranu, protože když vidí hrozbu, tak by hrálo sem. A to už je zajímavější. No. A zase ztrácí to tempo. Teď zase bude muset dělat nějaký pasivní tah, ale už nemůže, protože už tady mám dvojčku bílej. Jo, takže tímhle tím černý skončil. 4. Ale je dobrý vidět v těch pozicích, jakým způsobem si lze ještě pomoct jinak,
než hraním té obyčejné trojky. Jo? Je prostě vidět, že tenhle ten tah, chytrej, taky funguje. Není to jakoby trojka, protože je chráněná. Jo? Ještě poslední zoufalej tah. Poslední zoufalej tah, no. Co? Máme tam něco? Ti nefunguje. Já vím. Musím hrát tu čtyřku, ta čtyřka je prostě. Můžu prohrát. Tak jsem ho ještě zkomplikoval, ale tohle je fakt už extrémní způsob, jak bránit. Jo. V některých případech to funguje, ale tady bílej může spolíhat jen na to, že v ruce zahraje třeba nějaký takový tak, který mu kapnu. No, ale on to nezahraje samozřejmě. Polírá si to, nemůžu z levý strany, tam je ta výhra. Nedonucený postup. A když budu hrát z druhé strany, tak černý má ještě lepší rozjezd, takže nemám moc na výběr a hra už se dá být prohrána. Opět musím z téhle strany, jinak by tady bylo 4x4. Ale konec hry, no. Ani zoufalej, tak v poslední chvíli mi nepomohl. No, v podstatě tím, že jsem si třeba nehrál tu trojku, tu čtyřku, tak jsem si pak mohl dovolit ten tah do výhry. No, že jsem o ten tah předtím netahal přes tu čtyřku, čímž bych ten tah ztratil. Možnost. No. Musel bys tahat jinak, jak koukám. Kdybych teda mohl. Nemusíš tahat možná přes... By tam asi jo. Pobí na hraně. Počkejte tě na tahu bílej. Černej. Jo, tak to bylo. Já jsem si myslel, že už bílej. No, to je jednoduchý. Něco jako do pozice. To nejde. Protože kdybych to tady tahal, tak se tady akorát někde zazvím tou trojkou. Tady zavřu místo, kde vytváří ty čtyřky. Jako jo, vypadá. Tahání by taky asi nepřineslo nic dobrýho. A já nic jako taky nevymyslím, takže podle mě tohle to vypadá jako... Ale tady už se dostáváme. To je přitopchvětný. Teď mi tady vlastně hrozí VCF-ko z téhle strany i z téhle strany. Jakoby 4x3, nebo 4x3, to znamená, že tady nemůže bílý bránit. Musí bránit aktivně, což asi vypadá jenom takhle, že by fungovalo. Teoreticky. Protože ta 4. A pak tady, teď jsme tady zavřený mezi těma bílýma kamenama, ale když to teď tady černý potahá, teď už tahá tak si myslím, že už tam má přímý VCF-ko. Sice trošičku delší, ale bude tam. A nebo jsem mohl tady už, ale to už je ten. Nebo samozřejmě. Ale vidí zase něco jiného, takže je strašně moc. Takže jsem to hrál tak delší, ale... To nevadí. Ale taky to funguje. Ano, takže tahání až na konci, pokud to jde samozřejmě. Jen způsobil. Tady vypadal tak nadějně úplně stabilní. Na krátké hře by to možná fungovalo, ale na té druhé moc laciný triky. Máme 2 desky, vyčela na obou dvou. Za nějaký dotazy mají diváci, koukni se. Ale nejsou vidět obě desky. Jo, no. Jo, no. Má někdo nějaký další request, co by chtěl probrat s klukama, po případě třeba nějakou konkrétní situaci nebo tak? No, budem za chvíli, ale to je jako skončený.
Vrátil bych to. Asi jo. Jo, něco jsem slavil. No, tak chcete něco zahrát? Nebo ale nějakou pozici, nebo co? Jo, no, nějaký rožek třeba, jak na rožky. Dostávat se do prostoru. Tak já třeba konkrétně bych poprosil o nějaký hezký středový zahájení, pokud byste mohli ukázat. Třeba to tvoje, že jo? Libore. No, spíš něco, co neznám. Dobrý, co neznáš. Na peroxid. Ten na peroxida zahrál zahájení. Možná ho někdy znal. Já jsem si ho nějak prostě vzpomeneš si peroxid. Už vím. Něco takovýho. Něco takovýho, no. Něco Bromocelovskýho, co se nepletu. Něco podobného hraje jeden ruský hráč vlastně, který... Jo, ne úplně špatný hráč, který jakýkoliv open dáte, tak je opravdu šílený a je schopen tohle zahájení vlastně dostat. Ať už zahrajete i rožek, postupně se mu hrál nějaký zahájení, řekněme rožek, a on je schopný prostě dostat toho soupeře do této situace. Někdy se to vyplácí, ale mám pocit, že někdy naopak. Je to až moc šílený, takže tohle to jsem ti zahrám, jestli něco takového. Vím, že jsem to měl kdysi analyzovaný, ale no, jestli se to hrálo sem nebo sem. Problém je, že mi to pak zahrál Petr Žižčero. Bylo to posunutí. Takže je vidět, že ten Svaldo se opravdu vyplácí v pozici, kdy si myslíte, že to znáte. Že znáte nějaký open, tak si dát pozor, jestli to není třeba posunutý. Že když tohle uvidíte, tak je možný, že tam máte třeba tady o 2 úrohu, ten černej, a ten bílej je tady o 1 ke středu. Takhle se to dá někdy zapamatovat. Ano, po nesouřadnic. Takže určitě bacha na to, jestli něco znáte, tak si to opravdu ujistíte, jestli soupeř to zahrál. Jestli to není něco podobného, když se může stát hned v podstatě. Když těch variant je strašně moc, ale... Nevím, no, ty ukázat zahájení, tak si dějte z programu, že? Pak máme další request z chatu na vysvětlení Angsta. To klasika. Angst je asi program nenaučí. Angst je program nenaučí, ale už to programy už říkají, že je to takový černější, no. Jo. Ale aby to člověk prokázal. Pointa tady toho Openu je že si řekneš, je to na hraně, tak hrajou klasiku. Si bílí a nehrajou za klasiku, protože umím teorii, že jo. Ale po tomhletom tahu tady má černý VCF, který nejde bránit. Čili já když si budu pokračovat vesele ve svém útoku, tak než udělám nějakou hrozbu, tak černý zahraje takhle 2 trojky. To je úplně jedno, protože tady úplně propojení. A pak zahraje sem. 4-4-4. A v tuhletu chvíli má VCF. Jo, to znamená, vy tady nestihnete zahrát trojku, protože on se zahraje VCF. V nevinné situaci tady, a pozor, zahrál správně, protože propojovat si ty 4 a navazovat další 4. To tam existují. Třeba takhle. To je několik možností v podstatě. Samozřejmě nějaký kat tam může vznikat, ale paneři. 4x. Takže já nemám čas vůbec zahrát tady jakýkoliv svůj útok, protože prostě tadyhle je chyták. Pěkný chytáček, no. Jo? Úplně to samý se myslím, že platí i v této druhé lajně. Je to prostě zase zahraje obráceně, třeba takhle. Jo? A vyjde to víceméně na stejno. Nějakým způsobem. 4x4. Nevím já to.
44, No, to 40, už bude takový no, asi tady prostě ty lajně vznikne nějaká. Ano, pak z toho je odvíjí ještě, počkej, jestli nekecám. Tenhle ten open, je to tady tam. Nevím, jak to hraje. To je nějaký další chyták, že vlastně tady sice jakoby ztrácí štát, ale ano. Pointa je si uvědomit, že tenhle ten tak už je potřeba vlastně za bílýho bránit, protože v následujícím tahu vzniká dvojitý VCF. Tady a tady. Ano. A to už je černá výhra. To je taková varianta toho rohu. To znamená, že je potřeba si uvědomit, že po tomhletom tahu černý nepotřebuje ještě 2 tahy, než já ho musím začít bránit, ale pouze jeden. Jo? Takhle. A teď už musím bránit bílej, teď už nemůžu hrát sem, protože už musím bránit a v tuhletu chvíli černý získává to tempo. A má výhodu, protože má tady 3 kameny proti jednomu a tyhle já už nevyužiju, protože tady já si udělám maximálně 1 trojku, stejně už musím jít bránit. No? S těma 2 by to nějak šlo. Takhle by to ještě ale i tak. Takže je potřeba právě na tyhle ty zahájení dává mě svá 2. Dávat svá 2, ale nebo prostě jakoby hlídat ten prostor, zahrát to tak, aby on se tady nerozvěl, abych prostě já začal tvořit odsaď. Když on mi tady zahraje, tak já prostě mu to budu schopen nějakým způsobem tady bránit. Jo? Když on teď bude chtít, tak já mu to aktivně zabráním. A to ten přeci držím já, nedržím ho on. To samý platí u toho Angsta. Nemůžete to hrát doprostřed, ale musíte hlídat to VCF, to znamená, že většinou se to hraje prostě na nějaký tady na 5., 4. pole, prostě nikam sem se to hraje, aby on neměl možnost to VCF udělat. Se samozřejmě bude snažit dávat ty kameny na tu vzdálenost těch 5 od té lejny, aby v případě nějakého takového tahu zase vás nutil si tady vytvářet ty VCFK, tak je prostě potřeba, abyste si to prostě hlídali, protože pak prostě bude hrát přesně tohle, co potřebuje. Jo? Nebo vás tady jakoby tímhletím obklíčí přes ty hrozby spodní a převezmete, vlastně vás obklíčí, protože vy teď musíte hrát dolů. Tady se vezete, no. A tady se vezete, no. Relativně není to úplně ukázka, tady to je nějaký jako, ale prostě už má nějaký hrozby, že jo, tady prostě už jakmile se dostane sem, tak už tady prostě hrozí, má tady různý nějaký návaznosti, takže pointa je prostě u toho Angsta nehrát doprostřed. To je vlastně ta message, kterou si tam musíte vzít, že je potřeba prostě hlídat tadyhle pole. Musíte to hrát vzdálenost sem a pak jakoby doufat, že se prostě co nejrychleji dostanete do prostoru a vlastně potřebujete nad ním udělat takový deštník a vlastně ho zatlačit do toho rohu. Nedovolit mu, aby se dostal ven. Což on většinou dokáže. Ale pak je ukázkový lamka open, teď mě napadá, jestli jsou to tyhle ty rozdrobený kousíčky v rohu. Nevím, jak se to hraje. To nepamatuju. Jak jsi donucenej toho hrát bílým nějak sem a tady právě nastává možnost zahrát třeba 2, protože bílej. No, tady zase v tomhletom zahájení dejte si bacha na to, že ty černé se nedotýkají ty hrany, čili ten kámen je aktivní. Jo? Já když prostě si tady bude tady jsou chtít hrát prostě něco jako u sebe, tak tady ten černý kámen je aktivní, že prostě už tohleto mi tvoří trojku, kterou musím bránit, protože není nalepená, tady to ještě bránit nemusím, že jo. Musím bránit až ten 4. kámen v řadě. Když to tady už musím bránit 3. kámen v řadě, takže bacha na to. Já když prostě budu bílým hrát sem, černý to zahraje tady. Jo? Když budu bránit sem, tak černý hraje tady. Takže bacha na to. Tady zrovna funguje hraní doprostřed, ale není to. A jediná varianta, jak spojit obě dvě tyhle ty souřadnice, je tenhle ten tah. S tímhletím tahem se brání oba dvě ty varianty toho rozjezdu. No a pak se prostě hrajou
pak je tady taková nějaká složitější teorie, Ano. jak za ty černý vyhrát. Myslím si, že to je černý šuruj. Dotaz, kdybys to dal... Je ještě lepší. No, Jo? přesně tak. No. Tak to vám už neřeknu komu. Tak vidíte, tady máte lepší teorie. Já mám nejlepší teorii, a to je přidat 2 kameny a hrát nějakou, ale přehnat, no, nedat moc možnostem černým a zahrát si nějakou prostě hru o drožku, no. I když to je náročný, ale bude to lepší, než mají to nějaký teorie. No, určitě. No, samozřejmě tohle jako to, ale vyvarujete se tady těch problémů, který tady vznikají, protože teď černej bude být tady třeba možná není lepší pro černý, teoreticky. Ale pokud Bílý tady něco bude zkoušet, tak černý už je tady pozdě s tím útokem. A hra se odvíjí úplně v jedné části desky. Určitě přidávat ty 2 kameny. Respektive 2 symboly. No. Tak co dál vás zajímá, děcka? Jo, no. Je tam něco třeba obrana, kdy začí bránit. V jakých situacích? Když začínáte třeba od rohu. Tady samozřejmě. Tak dáme nějakou komentovanou hru, třeba tam vzniknou nějaké pěkné situace na útok a na obranu. Tak říkali jste jim o těch Olegových stránkách silnice. Olegový. Jo, Olegový. Olegový. Jo, to jsem viděl, no. A tam si taky hodně bylo. Ale když se tam na tom jako nezamlouvá, že tam ti to nabízí zbraněvky, máš tam To je interaktivní. Když tam klikneš a dáš všechno zpátky, tak ty to zobrazí jakoby kamen, který já jsem otevřel úlohu a jdi tam do toho receptku a nabízelo mi to tak, který mám kliknout do toho receptu. Protože tam je možná chyba v tom, že ty se opakují často, až tam je těžší verze a pak někdy lehčí verze z té úlohy. Takže když běžíš tu těžší verzi, tak ono si to pamatuje, že tu pozici už si jednou měl a má to lehčí verzi, ještě to prostě ty kameny hodí stejně. To je prostě jako jeho chyba, ale to je obecně u málo. Kluci, máme dvě otázky. První jsou jak na schéma a druhá je jak útočit ve výherní pozici. Přičemž já bych radši doporučil to útočení, jak na schéma už jsme přece jenom probírali. Je to tak, no, takže to útočení z části ukázal. jdeme spíš na útočení, no. Na útočení, no tak... No, ten telefon. No, ve skvělé pozici nesmíte si je nazazdít, už jsme to ukázali vlastně, když máme nějakou pozici, kterou tady rozehrajeme. Nebo tady si rozehrát. Máte nějakou super vítěznou, nevím za koho, se nedá zatím. Tak si nesmíte nikdy nechat uniknout ten nějakou výhru, protože mnohdy se stává, že člověk začne tahat, podobně jako to bylo v předchozí hře, že jsme tahali a najednou tam nic nebylo. A tady bych si teda bral černý, no. Černý se mě tady snaží odklíčit. A už se začíná být složitý. Černý v této pozici teď nic nemá. Snaží mě odklíčovat a já se snažím tady propojovat veškerý ty propojení, co mám, ale největší problém je, že pokud tohle začnu tahat, i když soupeř bude pasivní, tak se dostane do velkých problémů. Tam teď budeš bránit. Tam teď bránu za černý.
si vyzkoušíme. Ještě nemyslíš, že Pokud bude ten černý moc pasivní, tak bílým si mohou dovolit nějaký tah. Řekněme, který mi potahá trojičku, pokud soupeři nic moc nevznikne. Napadá mi několik variant, ale záleží, co soupeř volí. Dobré. Tam mě někde zazdíš asi. Ještě jde. Bez prostoru se mi zdá, že budeš muset. Diagonální dvojička hoří. Je pasivní tah. To bych měl potrestat, ale musím velmi opatrně. Napadá mě tady možnost, třeba tento tah. Bílý by si mohl docela pěkně zajistit, pokud zahraje soupeř z té strany velmi pasivní a mohu se rozjet na druhé straně. Pokud zahraje na druhé straně, musím si naopak dát pozor, aby se s tou trojičkou černou někam nerozmístil. Otázka je, jestli je to nutné, jestli musím hrát. A já tam zahraju. No, soupeř hraje z tamté strany a mám několik možností. Jedna z nich mě napadá právě tady, díky té 4 byt tady mám krásný spojení a furt si hlídám tady možnosti černýho. Řekněme, že bílý má docela solidní výhodu, ale to samozřejmě bral z té strany, protože by tam mohl se dostat do velkých problémů. A opět musím zvolit velmi vhodný tah na útok, protože soupeř má pořád tu trojku k dispozici. Pořád ji sleduju po očku. Je otázka, kam zahrát. Možná zvolím nějaký bezpečný tah. Tak, pokračuju pořád v útoku. Možná se tady trošku zavírám, ale černý pořád nemůže útočit, protože jeho útok je kontrolován mým a zároveň mu teď hrozím několika útoky naraz. A samozřejmě to neznamená, že jsem vyhrál, protože já jsem se trochu zazdil. A už mě napadá několik protitahů na soupeřové útoky, které by mohl zkusit. Se rozhodně musí zamyslet na to branou. Já jsem myslím, že má prostě takže se nedá abych nedal. To se mi už nelíbí zemou. Já nejspíš budu muset zvolit nějakou obranu zevnitř. Vypadá to. Tak. Ano, na tenhle tak už mám dávno odpověď. Možná. Je pěkná obrana.
Nebych hrál to jsem tam ne. Bílý by ale stále mohl pokračovat v útoku. A musím si dát pozor, protože to tam přiletila pěkná obrana od černý. Pokud tam bílý nic nebude mít, tak oni spíš budou muset zatáhnout ze záchrannou brzdu. Možná, že ten tak sice by mi ubral tempo, ale ještě popřemýšlím, jestli tam mám nějakou možnost. Co si nemůžu dovolit. Ještě hrám na sebe. Tak se už můžu zahrát. Kdyby tam jsem, co bych hrál. Myslím, že celkově Mě zajímavé. Když zaběh jsem, tak bych tam klidně za dvoj nedopadl. Bílý se zdá, že dostává se trošku do kleští černýho, ale myslím si, že se stalo nějak může ještě. Musí zvolit správný obranný tahy. Když to dám, jsem šťastný. Jakože nelíbí se mi to stejně jako běžit těžký jest. Vypadá to, že budu betonovat pár excellence. Se ukážu tady nějaké možnosti. Jedna možnost padá by tady. Dáme betonovat tu situaci. Že si protáhnu tu trojku jedno dál. Zároveň bych měl obranu na tu limit. Situace by nemusela být zase tak zlá. Ale mohl bych si pomoci dalšímu prostředku, které je tam. Takže když tam opravdu už nevidíte útok, musíte přemýšlet o tom, jestli to nějak nezvrátit. Protože dva útoky soupeře už by mohly stačit nějakým problémům. Těch dvojček mám tam dost, ale dáme ten styl. velmi komplikovaná. Dobrý den, hezký den. Hezký den. Jo, já taky přeji. Zdar, vítáme. Kdyby si chtěl něco konkrétního, tak si řekni, kluci rádi ukážou. Přesně tak, ale teď tady máme složitou situaci, bílý se snaží útočit, ale černý se zdá situaci docela efektivně uzavřel a je třeba přepnout na obranný mod. Zajistit tady tyhle dva útoky černýho a zároveň si ještě pojistit tady tu situaci v útoku, aby nevymizela tak brzo. Tak náhle. Rozhodně to je černý. Ale musel bych samozřejmě člověk smýšlet. Nehrál jsem.
A natahuje bílý, jo? Tam by něco našel, ale vzhledem k tomu, že nic nevidím, tak napadá několik útoků, respektive několik obran. Ano, natahuje bílý. Natahuje bílý, ano. Černý by měli na tady výhodu. Pošťouhněte už někdo bílýho. Budu velmi pasivní. Rozhodl jsem se, že situaci zabetonuju. Je to, řekněme, záchranná brzda, protože tam tady byl... Jak to bylo? Takhle, ne? Dobře. Takhle. Jo, tady byla ta dvoječka. Vzhledem k tomu, že ta dvoječka je bráněná touhleto trojkou, ale zároveň ta trojka mi způsobuje obrovský problém v tomhletom prostoru. A ta spojnice je krásně navazující, rozhodl jsem se udělat obrovský pasivní tah, ale nemyslím si, že je to nějak k škodě. Teda samozřejmě v této situaci je to ku škodě, ale zároveň ještě počítám s tou trojičkou, kterou by mohl do budoucna využít pro ten útok. A černý, pokud se bude snažit útočit, tak jeho útok brzo vymizí, takže... Myslím si, že jsem situaci docela dobře zajistil. Samozřejmě asi ne nejlépe, ale vždycky je dobrý mít situaci pod kontrolou. Pokud váš útok nějak skončí, zabetonujete se, tak zatáhnou klidně i za záchrannou brzdu, jako jsem teď já udělal. Pokud je to záchranná brzda teda. Myslím, že jak černý, pokud nebude učit, může se dostat do stejných problémů jako já, takže se obávám, že tak nebude činit. Tak to tady zkouší, budeme ho přání respektovat a budeme se radostí sledovat tu situaci. Jo, nebudu moc přijet se srebrem. Jak to? Svůj pitch. Aha. To je škoda. A už se třeba... Ale kdyby mě nechali hrát. Já nevím, nakonec se narozil svůj útok. Překvapivě. Proč mám bezemé, že teda no? Tak tam nemá nějakou přímou výhru, takže zatím jsem v pohodě. Situace není úplně nejpříznivější, ale nevypadá to, že to byla nějak prohraná.
Čánek si bude pomoct se pomáhat nějakými dalšími většími tahy. Si už moc dovolit tahat. Bídým mám ještě nějaký potenciální hrozby. A nějaký turnaj teda pojedeš? Pojedeš vůbec na nějaký? Nebo nepojedeš nikam? Tak na Pišporkovi ne. A. Jenom do toho polka. No, Dneska už. No. A Čirok teda jede taky. Čirok jede zítra. Říkal ti, kde budeme? Říkal mi něco, že někde něco sehnal, ale... Já jsem sehnal. Wellness bez wellness. Jo, je to wellness bez wellness. To je přímo tam, kde se hraje. To kde v jakém hotelu. Já jsem si říkal, tak se jdu na Bookingu, tak jsem sem pro 3 lidi, 4500 na 2 noci dohromady, ještě jsem musel 50 minut, to říkám, tohle to místní hraní, tak jsem si už to je 5 hvězda. Ale to je hustý wellness bez wellness. Jo. No, momentálně se bavíme o turnaji, který teď bude v Polsku, jeden z posledních turnajů vlastně. Tam přijedou naši 2 čeští hráči. No, kolik počkej, ještě někdo? 2. Jeden už byl víc, jeden. Aha. Takže, ano. No, tak se má těžký časy vymýšlením nějakého, není to vždycky lehký, když jste v relativním útoku. Kolik ještě má nějaké možnosti na obranu. Hra ještě není vůbec u konce. Jaký si představíte na blbě, jak tam byl vždycky jenom peštět. To je opět někde jsme dobře hraje občas ve škole s Teslem, když se zrovna potkneme. Jo. Je možná čas. Nevím, proč tady dneska není včera. Byli jsme všichni na půterý a včera říkal, že začalo bolet krku. A nemyslel, teď jsme ukazili. Tady. Ale jede? Jo. Že? Už mi dokonce zaplatil. Jo, tak to pojede. Tady já tenhle to jako jednoduchý, já to je pamatuju. No, to je ta situace, no. Napadá mě, že... To já se nikdy nehrál. Já vím, že to je jednoduchý. Ale Andrea je tak jednoduchý na to, abych nevěděl. Ne. Asi ne. Házený slapy 2. Tak co poradí někdo Perxidovi, jak se hrát? Za černý? No, to je ta situace. Zase jsem se sice za bílý, ale ještě tam mám nějaké možnosti. Já přemýšlím o tom, jak je tam ta bílá, jakoby takový to téčko z Tetrisu. Ano. Tak jak jsou ty 2 čelný zatím, tak nalevo od toho čelného blíž ke kameze. Je od středu desky vlastně od tebe teďka.
Jo, tady. Ne. O Tady, dvě jo. zpátky. Jo, Začer- tady černým, no. Protože on Za si červenýho. po černýho, no. Teď pro bílýho. On je na toho bílej, sorry, moje chyba. Teď, když byl černý. Jo. To jsme asi přemýšleli taky, no. Ale pro rok si to vzali jinou stranou. Rok si to vzali jinou stranou, teda. Jsem nečekal, že mi ten tak. Já zaskočil. Už tady rýsuju na problémy, no, vidím. Hlavně teď tady mám největší problém. Vypadá to, že situace bude muset být opravdu zabetonovaná a to extrémně důkladně. Jsem to nechtěl. Extrémně důkladně, protože tady ta situace na rohu je opravdu nepříjemná a já se z toho potřebuji vysekat. Úplně tady dělám vážný rozhodnutí. No, zabetonuju a posunu se na jinou část herní plochy a tuto situaci můžu nechat za hlavou, protože bude vyřešena pro teď. Tak. Takhle se betonuje na proukázku. A no, se teď přesune do jiné části, protože tady ta situace na to se dá být vyřešená. Když ne úplně dokonale. A mohlo to dopadnout mnohem hůře. No a tady nemám moc na výběr. No. Tady ta čtyřka toho černýho je nepříjemná, budu ji muset zabetonovat. Ale předtím si pojistím tady tu situaci, potahám, protože si mít tady výchozí bod pro nějaký budoucí útok. A teď je otázka, jestli to si to zkusí. Proto tu čtyřku. Nevím, jestli by se mu to vyplatit. Kdybych tam neprotáhl soupeř v následujícím tahu nejspíš zahrát. To by samozřejmě nechtěl. Bylo to bílý, jak jste. Zkouší protávat. Mě ho mě zaskočil, ale je to jedna z možností. No. Tak. Teď můžu vrazit tady VTF. Zahrozit trochu. Mi to k ničemu je. A soupeř tam bude mít obranu. To je to otázka. Protiklady jsou, že černý už vešel. Protiklady jsou, že černý tam má nějaký možnosti na výjimce. Je otázka, jestli se opravdu vyplatí teď rozhodovat tady z WC. To má fakt cenu. Ono tu cenu rozhodně. Ale hra se tím pádem brutálně vyostří. Ale soupeř mi to DCF může krásně katovat, takže bezpečný tak určitě není od věci a soupeř bude muset bránit. Nemá moc rozvinut. 246. Dostávám se nějaký způsob tam jede vzadu, nebo cementárně. A pak jde přes skánku, máš kuplík, zadní kopaninu, vyjede to prostě přeporíte. Jo, zajímavý spojení. Řeknu mi taky třeba spojení, abych odsutěl, odsud nemůžu, ale si busem, kam jezdívám. Jenom přes busy do Štěrboho.
Jaký? Odsud? Odsud, no. Teda odsud vlastně musím jenom na co nejbližší si Českomoravsku. A čím teda? Protože já jezdím teda z domova, z Kobylic, že jo. To 83 nebo čím je? Radiova. Já vím, já tam jezdím a to víš, tam je jakoby to, jo. Výdejna. Jo. Já tam jezdím většinou k tomu, víš co, na to rádio. I 109 na sestávku za Borou, tam bych přistoupil na 180. Tam bych bylo na 182. Ta 180 pak zpívá, bo zrovna v Kobylici je vlastně 100 metrů ode mě. Jo, já bych si dal tak jak se zame. Soupeř si musí něco dát, aby posílil svoji obranu. Se tady tak vlastně korekci. Jste už někdy byl, tak si jde? Vyvíjí přenesu. Aby řekl vítězné. Já to můžu ještě dělat problémy. Nějaký klíček. Začátný. Tak. Trošku to bude. To vlastně to vydají. Nějaký další cíl. Musí se hrát někam se. Jeden bad a je to. Něco zkouší na úplně druhé straně desky. Se to dá. Vrátit pozor, no. Si odpaluje celou hru. Jsem zvědavý na účkový růst, jo. Růstkáč, Nikdy nedám. Nikdy, jo. Je pravda, že jsem tak jako malý, jsem rodiče mají naposled. Taky bych se někdy prodal, no. Takže nemůžu. No. Jen se komplikovala situaci.
Zkusil jsem do nějaký útok na hraní desky, ale nestačí. Tak já musím vidět, ten ten mobil vyhrál. A Mikinko, ty jsi říkal, že budeš muset jít, nebo co? Fakt jo. Ještě dejme chvíli stream, no. Když tam pár lidí je. Až dohrajeme. Tak tě pusíme. Aby nebyl v prohraný pozici. Deset statečných zbylo. To je docela dobrý. 10 statečných po hodině a půl. To je dobrý. Hodina pozornosti se udržela. Já jsem se pak ještě chtěl na něco zeptat, ale bylo by to tak na 10 minut třeba možná, tak nevím, jestli máme Kinka čas. Uvidíme, no. Když tak to bude směřovat třeba i do chatu. Hodinka a půl to nebyla, už to skoro jsou 2 hodiny od začátku. Sorry, no, máte pravdu. Ale je pravda, že nějaká pozornost dětí se udržela. Teď se jen ta pozornost hned po hodině jde pryč. Máme tu ještě někde peroxida? No Peroxid tady hraje se mnou. Paráda. Nechtěl bys nějak krátce představit naší federaci? Zrovna při hře, jo. Však proč ne? Bylo 10 hráčů. To záznam z toho. On to nějak to udělat záznam. Takže tam vystříhne nějaký špatný moment. Že to pak vystříhneš, Luis. Edituješ. Ale jo, vystřihnu to. Pro To vás cokoliv. to budeme rádi. No, ještě to není lehký. Bylo to vyhraný, ale tak si ještě, když klábil nějaké poslední bitky, tyhle tady obrany. Zbytky, to je výherný. Jo, jo.